www.digimotorsport.cz. V Hrobčicích nedaleko Bíliny se odjel letošní teprve druhý podnik mezinárodního mistrovství v enduru. V absolutním pořadí prvního i druhého dne dojeli na stupně vítězů jen jezdci prostřední třídy E2. V obou soutěžních dnech zvítězil celkově i ve třídě Radek Toman. Radek patří k našim nejzkušenějším jezdcům a letos oslavil už 38. narozeniny. V sobotu byl druhý absolutně i ve třídě Adolf Živný, který se stal zároveň nejrychlejším juniorem. V deštivé neděli to ale stačilo jen na celkové 5. místo. V prvním dni absolutně třetí, ve druhém dni ještě o stupínek výše a vítěz absolutního juniorského pořadí. Takový byl výkon Jiřího Hádka. Čtvrtý v celkovém pořadí obou dnů a dvojnásobné vítězství ve třídě E1 zajel další junior, Krištof Kouble. Výborně si v sobotu vedl Vítěz Kuklík, byl nejrychlejší ve své třídě E3 a absolutně 5. V neděli ale soutěž nedokončil. Druhý den se však dařilo dvojnásobnému účastníku dakarské rally Milanu Englovi. Dojel třetí absolutně i ve své třídě E2. První stupínek v E3 tentokrát obsadil Jakub Hroneš. www.digimotorsport.cz